Dobrý den, vážení pěstitelé řepky. Hlásím se vám opět asi po 10 dnech z jižních Čech, ze stejného místa, jako jsme měli minule naší reportáž z řepkového pole u Putimi. A ráda bych se dnes zaměřila na důležitou ochranu proti hlízence řepkové neboli bílé hnilobě řepky. Pojďme se tedy podívat společně do porostů řepky. Pojďme se spolu podívat tedy do porostů řepky a říci, jak správně aplikovat fungicid proti hlízence řepkové neboli bílé hnilobě řepky. V posledních dnech srážky byly vydatné, tím pádem se nám zvyšuje vysoká vlhkost v porostech řepky, do toho se nám zvyšuje i teplota, která nám stoupá na mnoha místech ke 20 stupňům Celsia a tím pádem se dostáváme do takového toho optimálních podmínek pro šíření hlízenky. V porostech řepky také dochází k opadu květních listů, které se nám uchycují v úžlabí listů. A tam je právě ten bod, odkud se hlízenka začíná šířit potom v porostech. Pokud tedy chceme takto krásné porosty řepek ochránit a jakože letos se porosty řepek opravdu zatím daří a jsou velice hezké, tak zde doporučujeme dávku pro pulzu 1,1 litr na hektar. Fungicidní přípravek pro puls je dlouhodobě osvědčený již a mnozí z vás víte, ty, kteří sledují žluté listy, sledují také dění v SPZO, že přípravek pro puls byl součástí vítězné technologie v roce 2018, kdy ve sledu Tilmor aplikovaný na podzim, Tilmor aplikovaný na jaře a potom do plného květu aplikovaný 1 litr pro pulzu získal vítězství nejenom co se týká výnosu, ale i návratnosti investice. Další možností, kterou máte, kterou vám nabízíme, je možnost snížit obsah propulzu na 0,5 litrů a doplnit je biologickým přípravkem Serenade. I tato kombinace má již 3leté výsledky s velmi dobrým navýšením výnosu a ochranou porostu. Zdá se, že řepky nám pokvetou delší dobu a potom bude čas i na ochranu šešulí, kdy na ochranu šešulí zde bych vám tedy doporučila již potom aplikaci přípravku Serenade, pokud budete nyní v tom plném květu nebo na začátku plného květu na postupném nakvétání aplikovat propuls, tak abyste potom na závěr té ochrany vašich porostů a šešulí, tak aby ty výnosy byly nejenom vysoké, ale i zdravé, tak tam bych doporučila již zmíněnou Serenádu. Sledujte nás na našem YouTube kanále Bayer Expert Video. Téměř každý druhý den vám přinášíme také aktuální informace z porostů a naše doporučení na našem facebookovém kanálu Bayer Expert News a samozřejmě sledujte i naše webové stránky. Přeji vám hezké další slunečné dny s mírnou přepržkou, která je nám stále slibována. A ještě, abych nezapomněla, ráda bych vás pozvala na naše polní dny, které jsme letos přesunuli do jednoho týdne, 15. června se s vámi rádi setkáme v Senici na Hané a 17. června, což je čtvrtek, se potom s vámi rádi uvidíme na našich polních dnech Bayer Expertech v Lipčanech u Hradce Králové. Těšíme se na vás.